Ty vole! Kus! Ty vole! Právě nastal čas jezdit. Vítejte u našeho nového videa. Dneska jsme vyrazili do dirtového bikeparku v Senici na Hané. Je tady partička bikerů. Yes. A co bude dneska probíhat, Draku? No, jelikož dneska docela fouká, tak jsme se rozhodli otestovat tady jeden z posledních skoků, kterým je vlastně tady ta velká rezi. Uh-huh. A jelikož je nás tady hodně, tak si myslím, že budou padat různý triky, držky a všechno možný dokola. Spíš to bude dneska hodně o držkách, jo. Proto jsme si řekli, že tu kameru prostě musíme vytáhnout. Přesně. Tak jdem se podívat, jak to tady v Senici na Hané vypadá. Je tady opravdu libovej dirtovej park. My už jsme tady samozřejmě párkrát jezdili a je to úplně ve fantastickém shapeu nachystaný na novou sezónu. Já bych jenom řekl tady skok, na kterým je zrovna Máťa Popelka, je ten můj oblíbený skok, kde jsem si trošku zahraní. Jo, trošku. Pustil bych si playback. Jo. A vlastně z něho se teďka rozjíždíme tady na tu rezinu, já jsem to ještě nejel, Máťa taky ne, takže jsou zvědavý, jestli to vůbec na těch endurkách jako doletíme, no. Rozhodně. Místní mafie Valda a Marťas Gretzmann a tady potom vlastně parta bikerů, která se tady sjela z okolíčka. No a jelikož právě fouká, tak tu velkou dirtovou lineu nebudeme v tuhle chvíli zatím jezdit jako celou, ale dáme si tady prostě takovou jibovací držko session tady na posledním skoku, no, tak myslím, že to bude hodně zábavný. Jestli to neušlape Máťa, tak nikdo. Tak nikdo, no. Tak pak už jenom Valda a pak už nikdo. Easy. Dál? Dobrý. Jedeš, Ondřís? Asi zkusím, no. Není to úplně malinký skok, je to hodně příjemný step up a je tady hodně potřeba rychlosti, takže těžko říct, jestli to Ondra skočí takhle z toho rozjezdu, ale jsem opravdu zvědavý, no. Pojď. Oh, lehká hranka. Ale je tam. Já si musím dát trošku o jeden lehčí, protože já, mně přijde, že na to nemám vaty tady na ten převod. No jo. Tak to tam bude potřeba poslat nějaký triky asi, ne? A jo, jde to. Marťas jezdí menší lineu pěkně. Máťa už to rozdupává znovu. Trošku ho to koplo. Clean and clear. Dávej. Yes. Quarter. Easy peasy. Easy. Těším se na ty triky od tebe. No tak já si myslím, že přišel čas vyzvat Valdu, aby dal nějaký trik. Na Game of Bike. Valda versus Damex. To bych nechtěl proti němu bojovat. Ale na nějakou takovou chillovací jenom zadávačku. Co, Valdo, máš nějaký trik v záloze? Takže challenge tag no hand. Oh. Což je věc vlastně... To není tvoje úplně nejsilnější stránka. Není. není to úplně můj jako šálek čaje. Jamán. Yes. On letěl tak vysoko, že mě vyletěl ze záběru. Já hlavně jedu svoji klasiku, že si zadávám sám věci, které neumím, no, nebo které mi nejdou. Yes! Zopakováno, pěkně. Yeah. Tady máme novou lineu. Ježiši! Tak to bylo... To byl velký punk. To šlo dobře do přepadu. Tyhle, Marťas to tam narval. Dobře. Dobře. Já si myslím, že to je jako nápad na challenge, co bude za chvilku probíhat. Pojď si. Tak to byla petelica, hochu. Dobře to tam načadil. Jopa. Pěkně. Pojď. Jamán! Suicide do zakouslejch! Přetočka. To ještě neumím tady to. No, jasně, orienťák.
olej, pěkně štěpá. A kde je ty? Tak já jsem se tady rozhodl, protože tady všichni víc kecají než jezděj, že společně s Valdou utvoříme tým totálních diktátorů a jdu pokračovat ve Valdových šlépejích, který tady nasadil před chvíli brutální Superman Seed Grab, zatímco tady ta omladina jenom koukala. Takže mi jdem ukázat, že toho loket. Čekuj. Pojď si. Yes. Hezky. Paťa se rozhodl vyslat. Máme tady další pokus. Meta na šrot. Tak tohle byl solidní předáček. Je dobrý? Jseš celý? Vyvoněná meta dostala trošku co proto. Úplně jedno. Valda in the house. Jo. Vářeno, pěkně. Tak my tady s Valdou máme teďka hecovačku, nebudeme říkat, o co půjde. A dáme si stejný trik, kdo pojede první, dáme losovačku. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Vyhrávám, jedu. Hlavně ono to na kameře samozřejmě bude vidět, ale ono tady fouká úplně nechutně, no. Hej, chtěl jsem teďka říct, že bacha, že teď fouká i jako tady u mě, jakože. Ano. Vlastně důvod, proč nejezdíme celou lineu, proč se tady jenom jibujeme ten jeden skok, je pro ten větr a jako je to, a zrovna tenhle ten trik na ten vítr docela trpí, jako. Brutál! Damex nasadil brutál metal na první pokus, tail whip. Tak to byl nejpomalejší tail whip, co jsem kdy dál ještě. Fú, tak jo. Ale jsem mě musel bojovat celou dobu, aby se mi to vrátilo. Jako, když se povede tail whip, tak si ho kopneš, on ti prostě přindal. Tady jsem normálně celou dobu jako musel vykonat úsilí, aby se mi vůbec vrátil pod nohy. Ale pěkně. Je tam! Valda in the house. Valda je na řadě. Pojď, pojď, pojď. Yes! Brutál, Valda. A to byla taky docela slow-mo spin, jako. To byl Superman tail whip, on to kope, nebo on to, Valda to nekope, ten tail whip, on to vždycky dá tělo od. A roztáčí to rukama. To je hodně stylový. To vypadá úplně brutálně, dobře. Po roce. Pěkně. Dobře. Session na skoku byla docela zábavná, výživná. Ještě tady máme kousek od Máťa. Máťa. Jo, dobře. Poslal ho. Pouštěčka proběhla. Jako popravdě se mi líbí tamhle za tím skokem, ten nový kvotr, že bychom ho šli prubnout. Já jsem pro, já myslím, že já jsem na něho zatím jenom tak jako najížděl. Ale že když do toho dám trošku víc energie, takže to bude pěkná držka, jako. Že vůbec nevím, jak tady to funguje, jak se jako tam máš vrátit. Pojď! Jo! Ah. Pojď! Ah. Ale jo, to půjde. Ty to máš na druhou stranu, mám, že? Mám, no, na druhou. To jako není příjemný, ale až tady budem příště, tak určitě bude i ta varianta do té pravé strany, to znamená pro tebe příjemnější, ale jako myslím, že můžeš zabojovat i doleva, jako. Já si taky myslím, akorát teda nevím co, asi na tom nevymyslím žádný trik, protože mám co dělat, abych to jako nějak odjel. Wow. Tady nějaká 3-6 ve vzduchu smrdí. Jo, dobře, Valda. Running man. Uvidíme. Hrozný. Uf. No. Pěkně. Má to jako hodně rezervy, celá tady tato performance. Já jsem si všiml, že normálně tady jako krásný jako dirtový skoky a normálně jsme tady všichni krom jednoho nebo dvou lidí na endurka. Jako tady, kdo má dirťáka, musí semka přivezet dirťáka, tak je král, protože jo, no. Samozřejmě daleko víc rychlosti a všechno.
Ale hele, aspoň jako je tady důkaz toho, že cokoliv se dá jezdit na jakýmkoliv kole a je to prostě jenom o tom, jak se chce. Přesně, no. A oni, tady ty skoky jsou tak skvělý, když zrovna třeba nefouká, tak jsou tak prostorně a příjemný, že na ty endurka jsou úplně bombastický. Štěpa, jopa. Tak no hand, pěkně. Štěpo, ale já jsem tě furt neviděl dát ten kvotr, ty se tam vždycky vrátíš ve fejky, co to je jako? Já chci vidět pokus, pojď si. A kvotr, pojď! Jo, tak to byl obří Big Air. Dobře, to byla hochu vejška, jak normálně jak dvoupatrovej barák. Valda jede nějakou smrt. Pěkně, zabitá. Takže my jsme teďka tady došli na nový spot, furt fouká úplně nesmyslně, takže tu velkou lineu asi dneska jezdit nebudeme, nicméně tím pádem nám zbyde motivace se semka vrátit, přesně. Ale teďka si dáme takovou specialitku. Martias Gretzmann, tady hlavní kápo, tak už to tady dneska naťukl. A nevypadalo to úplně nejistější jako. Nevypadalo to, že by to mělo být jako reálný, nebo že by se to člověk neměl zlískat. No, jedná se o to, že se vlastně budeme rozjíždět teďka po cestě, tadyhle náskok do malé lajny. A transfer. A transfer, ano. No a hlavně Martias, on to pak asi 3-4 skoky dal to i čistě. A on pak hlavně pokračoval s tím posledním skokem na té velké lajně, což mě nadchlo úplně nejvíc. Tak to třeba super. Mě vůbec se netýká tohle. To už vím teďka, že na to nebudu mít rychlost. Odpál transfer tady do té druhé lajny. Jdu to zkusit. Strach. Nedivím se. V rozjezdu máme traktor samozřejmě, Marťasův. A Máťa jede. Máťa jede. Já jdu po něm. Dávej! Já se podívám asi odsaď, no. To mě zajímá. Máťa už to hulí. Máťa už to kropí, pojď, pojď. Pomalý, pomalý. High sider. Dupej. Hop. Jo, dobře. Pěkně, Damek si dal lajnu hned z první. Nasadil, pěkně. Nasadil. Kolem traktoru, dupačka, pojď. Ty vole. No ale mě to vysadilo. Tohle bych nazval jako takový zakousnutíčko. Habluj. Jopa. Ne. Je to tam paní Nováková. Myslel jsem, že budu mít trošku víc rychlosti na ten. Nevadí. Pojď, bomby. Pojď. Yes! Wow! Wolfíku, pojď, pojď! Brat! Valda in the house. Pojď, pojď, pojď! Dávej! Ježiši! Jo! Tak, tak to jo. Hodně bez respektu. Tak to bylo hodně dobrý. Tak já si jdu dát ještě jednou tu transferovou lineu. Mě nadchla, který Valda před chvílí tam nakombinoval jako i flipa na konci. Dneska hrajete dobrou opakovačku. A takže jdu si to zkusit, no. Já navrhuju, že jestli se ti tahle linea povede dát, tak by to rozhodně stálo za challenge Pojď si odběr. A? Protože z mé zkušenosti náskoku tady toho transferu samozřejmě není úplně nejvíc rychlosti a za sebe bych se nikdy neodvážil tam zatáhnout za flipa. No jako dneska, jelikož se jezdí tady ty alternativní jako jízdy a liney, tak tady není vůbec rychlost a takže každý skok je boj a flip, na backflip potřebujete vždycky tak o 30% víc rychlosti než na rovnej skok, takže přesně. Uvidíme, jestli vůbec bude možný jako to dát. No, Valda to dál, on má zavzale slopestyle-ový kolo. No, uvidí se. Uvidí se. Držím pěstí. Pojď si odběr. Je. Opět strach. Snad to vyjde, no, bude potřeba hodně dopad. Jedu.
pěkně. Jako musím se přiznat, že pocity byly hodně prapodivný. Nedivím se. Jakože do poslední chvíle jsem nevěřil, že zatáhnu, ale vždycky s každým dalším šlápnutím jsem jako si říkal, tyjo, tak to půjde, nepůjde, půjde, nepůjde. A nakonec jsem tak nějak vyhodnotil, že té rychlosti nebylo jí moc. Musel jsem toho flipa tak trošku podebrat. Ale zadařilo se, takže... Pěkně, pěkně. Pojď si odběr, za je mě splněnej. Takže teďka, pokud neznáte pravidla téhle rubriky, tak když my splníme nějaký takovýhle special trick, tak vy, kdo nemáte odběr na našem kanále, tak nám musíte dát odběr. Gratulace, jako měl jsem trošku strach, ale dopadlo to dobře. Takže dnešní video máme za sebou. Trošku škoda, že nám dneska takhle fučelo, že jsme nemohli projet vlastně veškeré možnosti tady v Senici, malou lineu a velkou lineu, že jsme vlastně jezdili ten step up, ale myslím si, že aspoň máme námět na další video. Přesně, a i takováhle jibovačka na vlastně jenom jednom skoku byla maximálně zábavná. Jo. Byla tady perfektní parta. Díky moc všem, kteří přijeli, a díky moc Marťasovi Grecmanovi a místní partě, kteří to tady vybudovali, a my tady můžeme jezdit, je to fantastický spot, takže rozhodně sledujte na Instagramu a na Facebooku a na dalších profilech Bike Park Senice na Hané. Díky moc. Jinak Damek samozřejmě splnil challenge Pojď si odběr, wow. Takže to tam házejte, a pokud se vám líbí to, co děláme, tak nám dejte like, koment a odběr a těšte se na další videa, protože my jedeme dál! I was building on a lecture. Verses coming daily under pressure. Working on the plot.